Dneska si vyzkoušíme nějaké kryptoměnové transakce. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicoma, tohle je Bitcoinový kanál. Já bych chtěl dneska navázat na minulý díl, kde jsme se bavili o těch klíčích, adresách, peněženkách a dneska bych vám chtěl ukázat, jak vypadá v praxi taková transakce s kryptoměnou. Konkrétně si dneska ukážeme transakci s Bitcoinem a s jeho mladším bratrem, s Litecoinem, ale principiálně to vlastně víceméně hodně podobný nebo skoro stejný pro jakoukoliv jinou kryptoměnu. A předem rovnou říkám, že se těch transakcí vůbec nemusíte bát, že je to vlastně ve skutečnosti strašně jednoduchý, tam jde spíš o to si to osahat, zkusit si nějakou tu transakci udělat a v tom okamžiku hned zjistíte, že je to vlastně strašně jednoduchý a že ten systém je prostě fakt bezpečný a důvěryhodný. No nic, dost bylo úvodních řečí, já beru telefon, kde mám taky kryptoměnovou peněženku a jdeme si to vyzkoušet v praxi. Tak napřed si zkusíme udělat transakci s Litecoinem. Já mám v telefonu peněženku Low Wallet, což je oficiální peněženka od Litecoinového týmu, takže já ji zapnu a vidíte, že v ní mám teďka uložený jeden Litecoin a ona je v podstatě velice jednoduchá, vy jenom vidíte vlastně, jaký transakce proběhly a pak jsou tady jenom tlačítka nějaký menu a pak už je tady jenom odeslat a přijmout. Takže já chci odesílat, čili dám send a vidíte, že na nás vyskočila vlastně tady ta nabídka, která nám nabízí, kam budeme posílat, kolik budeme posílat a případnou poznámku. A ta poznámka je vyloženě jenom pro nás, ta se potom uloží vlastně v tom seznamu transakcí, aby jsme věděli, kam jsme ty peníze posílali, respektive můžeme si tam prostě napsat nějakou poznámku k té transakci. Čili kam budeme posílat je vcelku jednoduchý, použijeme tu mou donate adresu pro Litecoin, já dám tady scan a zkusíme napřed naskenovat tu bitcoinovou. V okamžiku, kdy se pokusím skenovat tu bitcoinovou, tak vidíte, že telefon vlastně hned sám hlásí, že bitcoinovou nechce, protože posílat Litecoin na bitcoinovou adresu skutečně není dobrý nápad, o ten Litecoin byste přišli. I když, jak vidíte, tak ty peněženky už jsou na to připraveny a začnou okamžitě řvat. Když detekují špatnou adresu. Čili naskenujeme tu správnou Litecoinovou, vidíte, že ta se naskenovala. A určitě ještě než budeme posílat, tak je dobré tu adresu zkontrolovat. Aspoň prvních pár znaků a posledních pár znaků, abyste věděli, že skutečně nedošlo k nějakému podvodu, že skutečně posíláte ten Litecoin tam, kam chcete. Teď nastavíme částku, kterou chceme posílat. Když tam dám vlastně amount, tak můžu nastavit, kolik chci poslat. Vidíte, já tam mám jeden Litecoin, tak můžu to zadat v Litecoinu, třeba 0,1 Litecoinu. A nebo si to tady přepnu, já tam mám nastavený koruny, takže vidíte, že to by bylo 305 korun. To pro ty naše pokusy je vcelku zbytečně velká částka, čili já to takhle odmažu a dáme tam řekněme 50 korun. A vidíte, že když to zase přepnu zpátky na Litecoin, tak nám to ukáže, že to asi 0,016 a nějaký drobný Litecoinu. Zároveň tam vidíme vlastně network fee, to znamená poplatek, který odejde těžařům za tu transakci. Ten poplatek je 36 halířů, takže v celku jako snesitelná částka. Uvidíte potom u toho Bitcoinu, to bude zřejmě víc, o dost víc. Čili my víme, kam budeme posílat, my víme, kolik budeme posílat. Já si to zase přepnu ještě na ten Litecoin, aby jsme věděli, kolik je to přesně Litecoinu. No a to je všechno, co potřebujeme. Ještě do poznámky si můžu napsat třeba test, abych věděl potom, co to bylo za transakci a dám send. Vidíte, že mě ještě jednou ukáže ta aplikace, kolik bude posílat, kam to bude posílat a jaký bude poplatek těžařům. Můžu dát odeslat. Aplikace mě ještě požádá o PIN, ten vám samozřejmě neukážu. A vidíte, transakce odešla a už se tady začíná zpracovávat. Vidíme, že pomaličku probíhá. To znamená, v tuto chvíli ji vlastně ověřujou všechny ty uzly po celém světě a zároveň to potom vlastně zahešují ti těžaři do nějakého blízkého bloku. My se můžeme podívat na tu transakci i takhle na blockchainovém prohlížeči. Vidíte, že vlastně ona proběhla v 17.39. Ve skutečnosti se vlastně vzal jeden Litecoin z té mojí peněženky a ta peněženka ho vlastně rozdělila tak, že
tady tu malou část poslala na tu mou donate adresu a zbytek si jako kdyby vrátila zpátky na novou adresu zbytek toho Litecoinu. V okamžiku, kdy jsme tuhle tu transakci zadali, tak ji začali ověřovat uzly po celém světě a těžaři ji nakonec zapsali do bloku. Od té doby se vlastně vytěžilo už 7 bloků, to znamená, že ta transakce je jakoby už 7 bloků hluboko. Čím je tady to číslo větší, tím je vlastně ta transakce bezpečnější. Ještě si ukážeme, jak transakci přijmout. Vy v takovéhle peněžence obvykle vždycky máte nějaký tlačítko Receive, takže my klikneme na Receive. A ta peněženka vlastně vygeneruje novou adresu na základě vlastně vašeho privátního klíče a k ní i ten QR kód. To znamená, kdokoliv vám chce poslat teďka transakci, naskenuje QR kód, napíše, kolik chce poslat toho Litecoinu a dává odesílat. Tak ještě si ukážeme něco, co by se vám taky mohlo hodit, protože asi dřív nebo později si budete převádět peníze z Coinbase do vaší hardwareové peněženky, až si nějakou pořídíte. Obecně, jak jsem vám říkal mockrát, není dobrý si nechávat na burzách peníze, to znamená, já mám něco málo tady na Coinbase a řekněme, že si to budu chtít převíst k sobě na Ledger, to znamená, přepnu se tady na Accounts, půjdu do Bitcoinu a budu to chtít odeslat, to znamená, dám Send. Vyskočí na mě tady vlastně něco podobného jako předtím v té aplikaci, to znamená, bude to po mně chtít adresu, kam to budu chtít převíst. Já půjdu tady do toho svého rozhraní k té hardwareové peněžence Ledger, dám Receive, vyberu správný účet, a to konkrétně svůj Bitcoin Donate. Zase je potřeba zvolit bitcoinovou adresu, když posílám Bitcoin, ne Litecoinovou, ne Bitcoin Cash, ne Bitcoin Gold, nic takového, prostě musí to být vyloženě Bitcoinová. A dám tady Continue, to grafické rozhraní se spojí s mou hardwareovou peněženkou, já dám Continue, potvrdím tu adresu na peněžence. Tam si to můžu i na displeji zkontrolovat, jestli ta adresa souhlasí tady s touto. Vidíte, mám vygenerovaný QR kód, mám vygenerovanou adresu. QR kód tentokrát nepotřebuju, protože budu jenom kopírovat, čili vezmu odsud tu adresu, dám kopírovat, čili CTRL-C a tady na Coinbase tu adresu vložím CTRL-V. Vidíte, že i Coinbase vlastně hlásí, že ta adresa je v pořádku. Tady bych teďka zvolil, kolik chci převíst. Mám tady nějakou drobnou část Bitcoinu, tak řekněme, že bych to chtěl celý převíst na tu svou donate adresu. To znamená, dám tady, kliknu vlastně do toho políčka Bitcoin a dám Send Max. To znamená, vezme se všechno. Vidíte, že to odpovídá asi 3000 korun. Případně, kdybych nechtěl takhle zase to dělat v tom Bitcoinu, mohl bych tady zadat v korunách, že chci poslat třeba jenom 250 korun, což by odpovědalo tady té malé části Bitcoinu. Zase bych si se mohl napsat nějakou poznámku, jako třeba test. Čili zkusíme poslat, řekněme 1000 korun. To je přesně tolik Bitcoinu. Poznámka test a dám continue. A vidíte, že Coinbase mi zase ukáže přehled o té transakci, bude to tolik Bitcoinu, což je 1000 korun, poplatek je 0 Coinbase, ale poplatek těžařům je nějakých 32 korun. Tady bych zadal ověřovací kód ještě z Google autentikátoru a dal bych poslat, já to teď dělat nebudu, já jsem chtěl jenom demonstrovat, jak to vlastně vypadá. Stalo by se to, že bych to potvrdil a transakce by odešla a přišla by na mou hardwareovou peněženku. V tom okamžiku já budu mít kontrolu nad tím Bitcoinem, protože v tuto chvíli nad tím Bitcoinem kontrolu nemám, protože to mám uložený na burze, to znamená, já nemám přístup ke svým privátním klíčům, což je přesně to, čeho se chcete u kryptoměn vyvarovat. Krátkodobě ukládat na Coinbase si myslím, že není problém, zvlášť tam třeba těch peněz ještě nemáte tolik, nicméně dlouhodobě určitě ne, dlouhodobě jsem říkal mockrát, doporučuji hardwareovou peněženku. Čili co my vlastně vždycky děláme? My jenom říkáme, kam to půjde, ta transakce, a kolik tam toho půjde, to je všechno. Jestli to uděláme s kopírováním té adresy, CTRL-V, nebo jestli naskenujeme QR kód, je úplně jedno, ono je to vlastně ve výsledku to samý. Výhoda toho QR kódu je, že obchodník do něho může zakódovat i přesnou částku, takže pak už vlastně nezadáváte vůbec nic, prostě to jenom naskenujete telefonem a dáte odeslat, to je všechno. Říkám, nejlepší je si to osahat, vyzkoušet si to, takže mi třeba můžete poslat donate na jednu tady z těch adres, pak mi třeba písněte zprávu, že jste mi ten donate poslali, já vám to mile rád potvrdím, že to přišlo.
Drobák, já vám dám drobák. Takže vypadnu. Ne, dobrý, tak on, to je... On mě musí chránit, víte, kdyby někoho... Koukejte, tu máte 5000 korun a chodte si něco koupit, jo? Mějte se hezky, naschod. Do popisku tady toho videa přidávám i odkaz na blockchainový prohlížeč na obě dvě ty moje adresy, na Litecoinový blockchain a na Bitcoinový blockchain, takže když tam něco pošlete, tak si pak můžete klidně zkontrolovat, v jaké je to fázi, jestli se to ověřuje, nebo jestli už to přišlo a prostě si to můžete klidně zkontrolovat. Aspoň si vyzkoušíte práci s tím blockchainovým prohlížečem. Samozřejmě to můžete vyzkoušet i jinak, jinde, třeba v hospodě, můžete zkusit někomu poslat nějakou bitcoinovou nebo litecoinovou transakci a on je to takový magický pocit, když to zkusíte, protože to pošlete a pak celému tomu stolu můžete vykládat, jak to teďka ověřujou vlastně ty uzly po celém světě a jak to pak zahešujou ti těžaři a navíc jeden z nich to vlastně vyhraje ten blok a ještě dostane nový bitcoiny nebo litecoiny. Já když jsem to posledně takhle říkal, tak se na mě všichni dívali jak na blázna. A ptali se mě, proč jsem to radši neposlal na účet. Ono jako obecně se vlastně můžete ptát, jestli to není nějaký krok zpátky, když už máme vlastně karty, platbu mobilem, hodinkama. Ale ono je to o tom, že vlastně ty karty bezkontaktní nakonec dělají úplně to samé, co děláme my, akorát to dělají bezdrátově pomocí té NFC technologie, ale ve výsledku je to vlastně to samé. A já si myslím, že se brzo dočkáme vlastně té podpory pro ty bezkontaktní platby i v těch kryptoměnových peněženkách. Nedávno mi posílal fanoušek kousek Deše, tam mě mimochodem jako mile překvapilo, jak strašně rychle ta transakce prošla a navíc jsem si všiml, že v té peněžence pro Deš už ta NFC platba, ta bezkontaktní platba implementovaná je. A já si myslím, že je jenom otázka času, kdy bude fakt jako nasazená ve všech těch peněženkách. Navíc ta NFC technologie zlevňuje, bude už jenom levnější a levnější a nakonec tím půjde zaplatit úplně všude. A pak už jde jenom o to, jaký ten prostředek směny my vlastně pro tu platbu použijeme, když se bavím o těch penězích, které jsou jak kdyby v té vrstvě pod tím, pod tou technologií. Budou to ty tradiční, silně centralizovaný, státem řízený, hodnotu ztrácející, inflací zatížený, starý fiat peníze, nebo ty moderní, decentralizovaný, otevřený, open source, na blockchainu postavený kryptoměny. Já si myslím, že nějakou dobu tu ještě bude ten fiat, protože pro nás je prostě lepší se zbavovat těch horších peněz. Já jsem byl mrtvej, no, já jsem dal minimálně 4 lidem, jsem dal 5000, tak jak přišli. Daj mi stovku, daj mi na kafe. Jsem dal 5000, tak jsem nikdy neměl drobné, no. Ale časem si myslím, že se to obrátí, ale o tom si povíme zase někdy jindy. Přátelé, děkuju moc za přízeň, nezapomeňte dát prosím videu like a kanál odebírat a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se hezky, pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.